Čus kaktus, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude unboxing balíčků kosmetiky Vevaj. Takže kosmetika Vevaj je to ze Švýcarska a je to něco jako u nás v Česku Avon, která stojí to 350 korun ten balíček. Ale plus poštovní a balný, což je asi další stovka. Ono to potom vyjde ještě skoro na 500, takže, ale je to jenom jednou za 3 měsíce, tak to je zase dobrý. Já jsem si to akorát tak otevřela a nakoukla jsem tam. A nevím, jak to jakoby máma zjistila, prostě asi jí zavolali nějaký ty otravní lidi, jak vždycky volají a nějaký to nabídli, no. Tak ona máma bere vždycky všecko. Takže tak. Můžete se to podívat a nevím, jestli tam něco bude vidět. Doufám, že neuslyšíte moji mámu, jako jak tam chodí, nebo Lakinu. Jo, takže líbila se vám pletivá maska. No, oni už minule, já jsem ještě, než jsem začala točit svoji YouTube kariéru, tak mi poslali nějakou pletivou masku minulý ten. Jo, a chodí tam se teda jednou za 3 měsíce a minule nám poslali nějakou pletivou masku proti vráskám. Takže to jsem takhle vzala a ne díky. No pak tady ještě k té masce. Pak tady je nějaká babizna a má tam zrovna, vidím tam nějakou rtěnku, že tady má, takže určitě tam najdeme nějakou rtěnku. Pak tady jsou nějaký ty, jak se to jakoby objednává. Jo, jak funguje registrace. Jo, tak to já vám pak napíšu do popisku. Tak tady je ještě nějaká pěna. A první, co vytáhnu, zrovna je to, už to vidím, je to ta maska. Tak se to vypadá. Běžná cena 90 korun. No, takže je to jako zadarmo, jinak to stojí 90 korun. Tady ta srágora. A teď nějaký ten herbal komplex s nějakou sračkou. 15 ml EIE gel, nevím, gel na oči prostě. Gel na oči, neparfémovaný gel pro unavené oči, redukuje otoky a tmavé kruhy pod očima. Bezva, tak to se mi zrovna hodí. Gel obsahuje aktivní rostlinné složky jako pro vitamin B5 a výtažky z přesličky a pšenice 15 ml. Pšenice. A stojí vaše cena 99. Běžná cena 209. 200 za tady tu sračku. Tak to by to mělo aspoň trošku jako nějak fungovat. Když se podívám, jak to jako jiné. Já jsem vejča. To je neparfémovaný. No, a to bude fungovat. Dál. To největší. Máma tady chodí. Jo, takže hand cream. Jo, tak to vypadá. Tak, krém na ruce. Zvláštňující krém na ruce s nádhernou vůní fialek. Jo, nádherná vůně. Fuj, to je takový smrad. Tyhle, co to je za smrad? Pane bože. To aspoň neochutnám. To zkusím. Bílá barva, překvapivě. No tak ale. Jako, já nevím, co to je za divnou vůně, je to prostě divná vůně. Fuj, tak nedoporučuji. Je to divná vůně. Tak.
hnusná, fuj. Ty vole. Hnus, ble, fuj, vypadni. Ty vole. Musím to rozdechat. Fuj, ty to je smrad. Ty vole. Ty vole. Spiritu svatý. O kurva, do píči. No, tak mi to omylem vypadlo z ruky a je to na sračky. Jo. Další věc, co tady má, je to teda takhle korektor. Má to být korektor, napomáhající k zakrytí všech nedokonalostí pleti. Vaše cena 69 korun, běžná cena 158. To je docela hodně, jako za korektor, to je docela dost, ne? To jako snad není možný, to takovejhle odstín. Si to zkusím tady dát na pihu. Tady jako, tuhle. No, to se rozmatlává, to bude hned vypadlené, už to vidím. Takže tady si to zamatlám. No tak to fakt nemá. Nějaká změna? Ne. Na hovno. Za 70 korun budíš, ale za 200 nebo za 160 korun. To už fakt je přihnaný, jako to nechápu tu kosmetiku. Jdu na další produkt. Bude to teda poslední a za to bude lepší. Chubby Stick Intense je nový barevný balzam, který dodá vašim rtům intenzitu a plnost a zároveň je zvláštní. Odstín Grey. Vaše cena 93 korun, běžná cena 199. Má to takovouhle hnědou barvu, fakt krásné balení. Otevřeme. Pane bože, co to je za puch, to no, a ten sound. Fakt krásné. Tohle teda takovouhle to má barvu. Hodně tmavou. A jdem si to tady zkusit zvětšnout. Hezký. Je to tam vidět, jo? Docela pěkná barvička. Pěkný, no. Ale to je teda puch. No dobrý, takže to je všecko, co jsem vám chtěla ukázat. A